zdravím na dalším zastavení na 101. videu, ve kterém budu mluvit o sobě, tak jak se třeba píše o autorech na záložkách na okraji Přebalu knihy. Já jsem Jan Zahradník Havelka, užívám dvě příjmení, jednak proto, abych byl zajímavý, a jednak proto, že obě jsou moje. Já jsem se narodil jako zahradník a když mi bylo 10, tak můj otec zahradník umřel. A když mi bylo 12, tak mě adoptoval otec Havelka a změnili mi jméno, příjmení, takže já jsem se od té doby jmenoval Havelka. A já teďka na starý koleno jsem začal si uvědomovat, že na to příjmení Havelka jsem si vlastně v životě nezvykl, že se víc cítím jako zahradník, tak jsem začal používat obě. Jsem terapeut a jsem docela drahý terapeut, což jsem chtěl a chci, abych byl časem terapeutem ještě dražším. A protože mi to lidi vyčítají, že moje péče není pro některé lidi dostupná, tak já všem ostatním se to snažím vynahradit tím, že natáčím tato videa. Začal jsem s tím někdy před rokem a půl a rozjelo se to způsobem, který překonal moje očekávání. Cítím silnou podporu ze zhora i zevnitř. Je to takový samose rozvíjející projekt. Diváci mi dávají příznivé zpětné vazby, že jim moje videa jsou k něčemu dobrá, což já jsem rád, takže rozhodně v tom budu pokračovat. Jo. Inspirace postupně roste. Já vám ukážu svůj takový metodický nástroj, pomocí kterého já si, když jsem skleratický, tak si tady si dávám, to je aplikace Clear, jo, tohle hele je seznam videí, který chci ještě udělat a ten se furt jako rozšiřuje, takže je možný, že toho bude ještě mnohem víc časem, pokud se to nějak uměle nepřeruší. Jo, já mám velkou potřebu v tom pokračovat a baví mě to. Jako terapeut si nepřipadám jako žádná rychlokvaška. Já jsem prošel les čímst, taky jsem byl na antidepresívech a o tom se můžete dočíst na mých webech, když to budete chtít vyhledat. Tohle je pro ty, co se jim to nechce číst, co to chtějí radši poslouchat. A když jsem se začal hrabat ze svých depresí, konečně jako možná definitivně, tak jsem začal v vesmíru dostávat klíče od podstaty lidského utrpení. A ty klíče jsou velice cenné. Já jsem je napřed všechny zkoušel na sobě a když se ukázalo, že fakt fungují, tak jsem je začal zkoušet na klientech a tam fungují ještě líp. A protože v tom spatřuju docela poklad, který má málo kdo, tak tato videa jsou formou, kterou se s vámi o tyto svoje poklady dělím. Jo? Já to tady rozdávám, nic za to nechci, ani si na tom nepouštím reklamy, jako mnozí jiní spirituální činitelé, nechci jmenovat, protože ty reklamy by mi sice mohly přinést pár halířů, ale tak by to jako zhnusly. Tak si všimněte, že já to mám všechno bez reklam, protože mi to připadá čistší. Jo? A když já jako vám tady vyprávím o tom, jak to funguje, a proč se lidé trápí, jo? Tak já se snažím to, jako pokud možno všechno definovat, snažím se, aby to bylo intelektuálně v cajku, jo? Protože já se považuji za chytrého chlapce, takže mám nachystaný takový jakýsi důkaz, jako inženýr zrozený ve vahách, měřím a vážím, tohle prosím je certifikát, tady to, jo? Že to je IQ 140, já jsem na to pyšnej, všude se tím chlubím, tak se tím chlubím i tady. Většina duchovních činitelů a léčitelů a takových jako, bych řekl, nemateriálně založených lidí připadala v životě blbá. Já se za to trochu stydím. Já nechci být blbej, já chci to, co říkám, mít připravený tak, aby to mělo hlavu a patu, aby to intelektuálně drželo pohromadě. Jo? Což dostávám zpětné vazby, že lidé tak to hodnotí, ale vězte, že ta definiční vrstva, ta intelektuální, to je prostě desetina ledovce, která je vidět v těch videích. Jo? Já se snažím pod to nadspat mnohem víc. A o tom chci hlavně dneska mluvit. Jo? Jakýsi obraz, který trošku jako může naznačit, jakým způsobem je to tam kódovaný. Jo?
souvisí s příběhem, který jsem někde četl, když si ve staré Číně se pořádali kaligrafické soutěže. Císař vypsal nějaký téma a kaligrafové z celé země to téma nějak stvárnili. Jo, pak nějaká porota to prostě dostala a vybírala nejlepší kaligrafie. A tak jednou prý císař vypsal téma opuštěnost. Ten obrázek se nedochoval vítězný, ale dochoval se jeho popis, jo, který mě něčím jako velmi mě to oslovoval, ten princip. Jo. Vítězný obrázek znázorňoval kaligraficky, to znamená pár tahama štětcem, loďku plynoucí po řece, na které sedí pták. To je celý. Jo, když se do toho člověk jako vpije, trochu do toho obrazu, tak pochopí, jak mistrovsky je tam ta opuštěnost vyjádřená. Jo. Jestliže na loďce sedí plachej pták, tak ta loďka je opuštěná, ta plyne, ta někomu uplavala. A jestliže tam sedí pták, tak to znamená, že ani nikde okolo není žádný člověk. Jo. Takový hezký, zkratkovitý způsob velmi silného emocionálního vyjádření. Tak věřte, že moje videa mají tuto strukturu. Já se snažím pod těmi slovy toho sdělit mnohem víc a ta slova jsou zároveň symbolem toho, co ve skutečnosti chci říct. Jo? A dělám to s velmi silným záměrem, aby vám to pomohlo. Takže prosím, sjíždějte ty videa pozorně, ono je toho v nich hodně, fakt hodně. A můžete je sjíždět třeba 10x, 20x a zkuste se jako na to fakt soustředit a trochu se do toho vpít a nechat to na sebe působit. A ono vám to počase začne vyvstávat, jako taková mozaika. Jo, a když budete ty videa sjíždět delší dobu, tak ta mozaika se vám bude skládat jako pucle do nějakého obrazu. Jo. A zkuste v tom být jako dostatečně úzkostlivý a pokud někde bude mezer a pokud to nebude úplně pasovat, tak to ještě není ono. Jo? To se musí bez mezer poskládat a pak už ta pravda vám začne jako vystupovat. Jo? Takže já a taky ty videa používám k tomu, abych zefektivnil svoji terapii, že? Protože je dobrý, když ke mně někdo přijde a má ty videa nakoukaný, tak jsme rychlejší potom v té terapii. Jo? A já často klienty už odkazuju na to, ať se za domácí úkol podívají na něco v těch videích, abych jim to nemusel vysvětlovat v čase za jejich peníze, aby si to mohli pěkně jako zadarmo udělat nějakého strejčka. Takže já vám přeju, ať je vám s vašimi videi hezky a budu rád, když mi tam budete podně dávat ty palce nahoru, to mi dělá dobře, případně když mi tam budete psát nějaké smysluplné komentáře, to mi taky dělá dobře. Jo? A přeju vám všechno dobrý a hezký, zejména neustále se zlepšující duševní zdraví.